kteří ale o 65 let pozbývý zámek prodali, a to pán Skravář. Pán Skravář pak hrad přebudovali na velmi honosné středověké sídlo. Byla vybudována ta hradní věž, původně měly být 4, ale během 14. století pak bylo od stavby dalších 3 upuštěno. Na té straně Jiný azijský park byly vybudovány hodně příkopí a vůbec byly rozšířeny celé hradní prostory. Po jejich vyhření pak ale zámek přešel do vlastnictví opět pánů z Lipé, kteří se pak pobývali hodně dlouhou dobu. Za jejich působení se pobýval například Jiří z Poděbra, který sem přijel navštívit svou ženu Barbaru, která si vzala Jindřicha 8. z Lipé. A taky se pobýval například známý středověký lékař doktor Paracelsus, který zde léčil Jana III. z Lipé. V 16. století pak začala ta přestavba toho hradu na tady ten renesanční zámecký objekt. Bylo se tak podíváme na tabulku s letopočtem, kdy přestavba začala. Byly vybudovány tady ty tří podlažní arkády a celá přestavba pak byla zakončena tím, že na tom prvním nádvoří byly vybudovány ty stáje s těmi slunečními hodinami.